Tak a když už jsem dneska u toho filmování cest, tak vám ukážu posledních pár metrů cesty ke mně domů. Tady za tím barákem bydlej psi, ještě za ním ještě jeden barák. Naštěstí ve dne už mě celkem nechali na pokoji a štěkají akorát v noci. To ale většinou vždycky chodím druhou stranu od San Miguelu. Teď jdu směrem od Huasky. Se vždycky snažím být úplně co nejvíc nenápadnej. Tamhle to je ten barák, ve kterém bydlej. Tak a tady už malu začíná výhled na Huasku. To slyšíte, už jsou kohouti. Tady je tady doopravdy dost. Tady vypadaj. A tohle to už je můj domeček. Tak další kohout. Tak jsme doma. Tady to je můj kuchyň. Moje kuchyň, tam už asi není nic vidět. Tady.